Tady je to čistý, ta silnice. To je opravený, čerstvě. 20 let. Ale tady odsaď to není vidět, že by to klesalo. Vole. No, tam možná už bude řeka. Já jsem koukal. A to bylo určitě jenom chvíli. Ale. Pojď, že to jde, jsem ti to říkal. Taky přázovačku se namočíš. Ale. Ale vidíš, a tak mi to moc nepojede. No, moc už chci. To je dobrý ďábel. Ale klesák. Škoda, že tam nevidíme za rok. Je tam hodně vody docela. To je tam hodně vody, no. To máš na středy, to už má na. Tak on když nemá na výběr, tak musí. Já už jsem se otočil pravou